Dobře, to mi povídejte, pane. Táhněte z mýho pozemku, vy otrapové! Ne, pane, pozor, ne, musíme vás dostat ze slunce. Nedáváš mi na vybranou. Pohleď mi do očí. Teď jsi v mé moci. Já jsem ve tvé moci. Jsme samovi přátelé, ze školy. Tak pojďte klidně dál, prosím. Majro, jsme zvaní. Já jsem hrabě Dracula. Sám velký hrabě Dracula je v mým obýváku. A na Halloween to je hustý. Jistě, je to husté. Vím, že jsi chtěl hračku, ale mám něco lepšího. Pravého Draculu. Ty mě chceš snad sníst? Myslel jsem, že upír jsem já. Zavři ústa. Jsem z tebe nervózní. Pane? Aha, samé. To je Majro. Majro? To je ten chlapec, který mi napsal. Oh, ahoj, Majro. Vítej. Děkuji, pane Same. Rád tě poznávám. Tak, ty jsi něco jako asistent hraběte? Technicky jsem... Jsem nohsled, úředně. Škola upířích nohsledů v Gulagu. No a nerad se vychloupám, ale... Jsem i kvalifikovaný hrobař. Majro, jsi příliš skromný.